Ahoj, já vás všechny moc zdravím, vítám vás u dnešního mýho videa a dneska to bude formát videa, co jsem dnes jedla, nebo co jsem ten daný den, co jsem to točila, jedla. A každý ráno teda začínám tím, že si natočím skleničku studené vody a buď si do ní dávám limetku nebo citron, dneska to právě byla limetka, a nebo právě nějakou super potravinu, třeba mladý ječmen, který je na pozbuzení organismu, je to i antioxidant a právě nám s mamkou hrozně vyhovuje, takže tím to můžu vlastně doporučit za sebe i za mamku. A co se týče snídaně, tak dneska to byla jedna z mých nejoblíbenějších a jsou to teda francouzský tousty nebo francouzský tousty, jeden v misce nebo v talíři si smíchám mlíko, většinou používám rostlinný, ale tentokrát jsem neměla, tak jsem použila kokosový, vajíčko z kořici, trošku proteinu, čokoláda, lískový ořech z aktinu a špetku soli. Všechno jsem to promíchala a namočila jsem tam ten toast, už to ode mě znáte. Loni jsem to jedla pořád touhletou dobou. Na pánvičce jsem si teda rozehřála ghýčko, přepuštěný máslo a osmahla jsem si tam ten toast, nebo opekla. So the days became weeks, it felt just like the night before. You were slowly fading in my mind. When you left, I was... Pak jsem si tam přidala ještě trošku z kořice, protože čím víc kořice, tím mě to přijde vždycky lepší. A tak no. Navrch toho toastu jsem si teda rozlámala vlašský oříšky. Často jsem to dávala s pekanovejma, protože pekanový jsou moje nejoblíbenější, ale dneska jsem chtěla změnu, tak jsem si tam dala vlašský. Rozehřála jsem si na to borůvky, použila jsem kokosový syrup. A přidala jsem pár čokopeciček, který se tam vždycky tak jako hezky rozehřeju. Co se týče mojí dopolední svačiny, tak já většinou nesvačím, protože si pak dávám rovnou oběd, že to tak vychází na ty 3 hodiny a jim teda po 3 hodinách, ale co si dávám jako takovou svačinu, tak je teda ledový kafe, který už jste určitě viděli moc krát. Já teda jako první použiju tenhle ten syrup, který nemá žádný kalorie a je to příchuť slaný karamel a dávám ho vlastně zevnitřku té skleničky. Pak si do té skleničky hodím pár kostek ledu, zaliju to mlíkem. Používám právě spíš rostlinný, ale tak střídám to i s tím normálním kravským. Pak tam dám vlastně shot espressa nebo prostě kafe z kávovaru. To je vlastně celý. A teďka tady máme oběd a já jsem se rozhodla, že vám ukážu svůj oblíbený recept s houbami. To říkám správně. A používám teda sušený houby, který zaliju horkou vodou. Pak jsem si najemno nakrájela červenou cibuli, půlku teda jenom. Tu jsem si osmahla v hrnci na olivovém oleji a v lednici jsem měla teda uvařený zeleninový vývar, který jsem si přinesla. Když už ta cibulka byla tak jako osmahnutá, tak jsem tam nalila tak 2-3 sběračky toho zeleninového vývaru. Přidala jsem tam ty houby bez vody a bulgur. Všechno jsem to zamíchala, přikryla a nechala vařit, nechala probublat. Když už byl teda bulgur uvařený, tak jsem tam dala trošku hrášku, mraženýho teda, a trošku fazolek. Můžete použít třeba jenom jedno z toho, nebo nechat bez toho, jak chcete. Tohle je prostě moje oblíbená kombinace. Osolila jsem, opepřila jsem, zamíchala a na zjemnění jsem tam dala trošku másla, ghýčka. A to byl vlastně můj oběd, takže takhle to vypadá hotový. A dobrou chuť, pokud budete zkoušet.
dneska máme tady svačinu odpolední, která už není ledový kafe, ale taky si většinou odpoledne dávám kafe, ale dneska jsem měla jenom to jedno ráno. A na svačinu jsem si udělala smoothie bowl. Já mám tuhle svačinu hrozně ráda v létě, nebo když už je prostě teplo, protože je to osvěžující, jak je to studený. A třeba spíš jako snídaní, ale i jako svačinu. Myslím si, že tenhle recept už jsem mockrát viděla, já na to nemám asi úplně ten správný mixer. Každopádně v tomhle tom se mi to taky udělalo, i když dala jsem si teda mražený banán do toho mixéru, lžičku, prášku akai. Všechny tyhle ty super potraviny objednávám na Natu, kde mám i slevový kód Luci na 10%, takže pokud budete chtít cokoliv objednávat, tak se ho tam připište, ať ušetříte. Přidala jsem tam trošku kokosového mlíka a všechno jsem to rozmixovala do takový smutý hmoty, takový tuší, už jste to určitě viděli. Pak jsem tam dala teda ještě trošku borůvek, který mi zbyly v mrazáku, takže proto to bylo ještě víc takový fialový, ale ten akej prášek je fialový sám o sobě, takže ten to vždycky zbarví nejvíc a je to fakt luxusní, takže to určitě vyzkoušejte. No a navrch jsem si teda dala granolu a mám oblíbenou višeň a karob příchuť a nebyla bych to já, kdybych tam nepoužila nějaký ořechový máslo a musím vám dát velký doporučení na nový másla od Verunky a Yarise. Tohleto makadamový máslo z kešu a s proteinem je fakt něco dokonalýho. Je slaďoučký, má takovou příjemnou konzistenci. No a tady už je hotová moje svačina, takže to vypadá. A přesouváme se na večeři a vzhledem k tomu, že já jsem před večeří cvičila, tak jsem si udělala po cvičení protein. Smíchala jsem ho teda jenom s vodou, občas míchám s mlíkem, ale poslední dobou spíš jenom s vodou. No a co se týče mojí večeře, tak já mám strašně ráda tyhle ty míchanice, tyhle ty zeleninový porridge, nebo jak se to jmenuje. Tenhle ten jsem zkoušela už moc krát a je to moc dobrý. Klidně bych si to možná udělala míň a nikdy moc neodhadnu ty porce. Oloupala jsem si půlku batátu, nakrájela na kostičky, nakrájela jsem si brokolici na menší kousky a dala jsem to všechno do hrnce nebo do kastrůlku. Zalila jsem trošku vody, osolila a nechala tak 5-6 minut povařit, dokud ta zelenina nezměkla. A připravila jsem si k tomu takový jako dip z arašidového másla, prosím pěkně. Klidně bych se tam možná dala míň toho arašidového másla, dala bych tam třeba lžičku, ne lžíci. Dala jsem tam šťávu z limetky, můžete použít i citron. Osolila, opepřila. Dala jsem tam trochu sladký papriky. A k té zelenině, když už byla teda měkká celkem, tak jsem přidala takhle jeden ten kousek listového špenátu mraženého a trochu kukuřice. Mražený. Nechala jsem teda ještě chvilku povařit. Pak jsem si připravila další kastrůlek, kam jsem dala lžíci octa. Asi možná tušíte, co se bude dít. Tady se mi mimochodem přepl režim na foťáku a je to takový zpomalený, jo, takže vodu jsem nesolila, dala jsem do ní lžíci octa a začala jsem míchat, až se tam udělal takovej vír a do prostředka jsem dala vajíčko, který se tak jako zaobalilo v tom víru, jenomže se mi to moc nepovedlo. No a takhle teda vypadala moje večeře, určitě to zkuste, je to moc dobrý, pokud teda máte rádi arašidový máslo, zeleninu. A je to zase třeba něco novýho, pokud jste ještě s tímhle receptem neměli zkušenosti. Tady zrovna končil Harry Potter, že to tak jako hezky vyšlo do toho videa. No a to bylo vlastně všechno, pak už jsem šla spát, během toho dne jsem vypila spoustu skleniček vody s citronem nebo s limetkou. A jinak takhle teda vypadalo moje stravování ten den, takže doufám, že vás video bavilo, že vás třeba něčím inspirovalo, budu se na vás moc těšit u dalšího videa, mějte se krásně a zatím ahoj.